Pane Danečku, asi se shodneme, že dneska se jednoznačně projevila kvalita soupeře. No tak určitě, my jsme čekali, že Jihlava to bude jedno z nejsilnějších mužstev. Bruslavsky určitě asi nejlepší, protože je to mužstvo, které je dobře natrénované a prostě 60 minut vydrží napadat, bruslit po celém hřišti, je nebezpečí z každého útoku. Trošičku mě mrzí, že když jsme se dostali dvakrát do zápasu, když jsme snížili na 3-2, jsme udělali hloupou chybu, kdy nám odjeli prostě z buly z vlastního obraného pásma, dali nám čtvrtý gol, to rozhodlo o celém tým, protože si myslím, že to mohlo být dramatičtější dokonce. Samozřejmě pak nám odskočili naši chybou, když jsme jim dali puk přímo před bránu na 5-2, tým se sklidnili a už myslím si, že ten konec jenom dohrávali, už netlačili tolik a hlídali si ten výsledek. My jsme sice ještě jedním gólem skorigovali, nějaké šance tam ještě byly na to, aby jsme to dali, ale bohužel jako musím jednoznačně říct, že ten soupeř byl moc dobrý a my jsme na něho dneska prostě neměli. Ať po stránce bruslařské, tak i herní. Jedno z takových typických novinářských klišé v případě rychle inkasované branky mluví o nekoncentrovanosti, takže tam to podle vás nebylo, protože ty branky přišly hodně brzo, jednou za 70 vteřin a jednou vlastně za 91. No já říkám, to je to, co pořád ti naši kluci ještě nejsou schopni pochopit, že musí hrát prostě, ať je to na jakých postech, tady ti hráči nikde nečekají, oni prostě pobuli do toho v leti a hned vytvořili přečíslení 3-2, výborně to provedli. Ti hráči, když se do těch šancí dostanou, jsou to góly, vidíte, že zase my tam máme ke konci 3 vyložené branky, kdy prostě je prázdná ta brána a my to nedáme. To je prostě rozdíl pořád ještě mezi těmi hráči v těch mužstvech, kteří s tím mají zkušenosti a naši, kteří to pořád získávají, ale nevím, kdy to přijde, protože jako netrefit prázdnou branu by měl umět hrát i druhé ligy. Dneska nenastoupili do sestavy vítkovičtí hráči, mám na mysli Němce, Šedivého, nebyl taky bek Michal Kolář zapůjčený z Hradce Králové. Asi by to měla být spíš otázka na Patrika Rimla, ale předpokládám, že máte informace, jak to, že nebyli? Tak Erik ještě po nemoci nebyl schopný hrát, takže už nastoupil v neděli na trénink, takže ve středu by se asi měl objevit a u Šedivého je to, že zítra hrají utkání, mají nějakou marotku, takže Vítkovice ho využijí, my to musíme respektovat, že jo, to jsou jejich hráči. A Michal Kolář taky, už toho bylo na něho dost ježdění a tak dál, tak si chtěl trochu odpočinout, ale myslím si, že ve středu nebo v sobotu nám zase pomůže hned, jak bude ready. Vás čeká teď zápas s Benátkami nad Jizerou. Zase se po té sérii těch papírově extrémně silných prvoligových soupeřů dostáváte k těm, kteří třeba alespoň podle jména nebudí takový obrovský respekt. Narážím na to, že teď by teoreticky měla přijít série, kdyby se ty body měly sbírat v uvozovkách snadnějc. Bude to hodně důležitý zápas i z hlediska toho, že právě zápasy proti těmhle soupeřům v té první čtvrtině nevycházely podle představ? No tak určitě, protože my bychom chtěli hlavně sbírat ty body s těmi mužstvy, kterými jsme prohráli a bylo to jenom o gól a chyběl tam kousek k zisku tým bodům a věřím, že teď budeme mít doma, že prostě kluci ty zápasy vyhrajou. Zastavme se ještě u poslední otázky u jednoho momentu, pokud se nepletu, tak tohle byl třetí duel, ve kterém jste za sebou skórovali v přesilovce, téměř věc nevídaná. Už se to lepší podle vašeho úhlu pohledu nebo je to jenom náhoda? Ne, tak určitě. My jsme zjistili, že prostě je třeba nad tím začít pracovat, věnujeme se tomu jako dost, no tak prozatím nám to tam aspoň nějak padne, jenom škoda, že to ještě nejsou góly, které by přinášely to vítězství. Ne? Ale dneska, i když jsme dali v přesilovkách góly, tak myslím si, že ten soupeř byl silnější a nepomohli nám ani ty přesilovky. Tak ať ty góly, které budou znamenat vítězství a další tříbodové zisky přijdou co nejdřív. Děkuju. Děkuji.